dělal té lásky. Já zuby, protože se nevím. Chtěla bych chodit jako koníci. Naprosto korektního formátu. Přední kohoutkové výšky. Hlava ušlechtivé modelace. Poměr předníků. Vůči mozkovně. Korektní. Ucho. Právě nasazeno. Ne, velikosti, právě.
průměrný. Tady hrupa. Vysoce oceňuje. A vytažený konečně všichlo. Postoj. Ty hory doly, jak jezdíme. Úhrej, končetí. Horné srdně. Slyšeli jsme.